Kristus vstal z mrtvých. Opravdu vstal z mrtvých. A jak už jsem říkal, není to jenom velikonoční tradice, není to jenom pozdrav, ale to především vyjádření víry ve vzkříšeného Boha. A to vyprávění mezi 15. a 16. kapitolou dělá něco hrozně důležitého. My jsme na začátku četli pojednání o Ježíšově pohřbu, o tom, jak už opravdu se přesvědčili o tom, že je mrtvý, že Josef z Arimatie tělo získal a šel ho pohřbít do hrobky. A pak se Marek přehoupne do 16. kapitoly a zní tam ta skvělá zpráva o vzkříšení. A nám to může znít, že je to takhle, ale mezi událostmi nedělního rána a Ježíšovým pohřbem uplynulo zhruba 36 hodin. 15. kapitolu opouštíme v pátek večer, kdy začíná šabat. Ježíše sundávají z kříže, Josef z Arimatie ho nějakým rychlým způsobem připraví k pohřbu a pohřbí a zavře hrobku. A 16. kapitola začíná tím, že upozorní na stejné ženy, které v pátek večer viděli, do jaký hrobky Ježíše uložili. Když uplynula sobota, Marie z Magdaly, Marie, matka Jakubova a Salomé nakoupili voné masti, aby ho šli pomazat. Brzy ráno prvního dne po sobotě sotva vyšlo slunce, šli k hrobu. Říkali si mezi sebou, kdo nám odvalí kámen od vchodu do hrobu. Ale když vzhlédli, viděli, že kámen je odvalen a byl velmi velký. Vstoupili do hrobu a uviděli mládence, který seděl po pravé straně a měl na sobě bílé roucho. I zděsili se. Řekli jim, neděste se. Hledáte Ježíše, toho Nazareckého, který byl ukřižován. Byl vzkříšen, není zde. Hle, místo, kam ho položili. Ale jděte, řekněte učeníkům, zvláště Petrovi, jde před vámi do Galileje. Tam ho spatříte, jak vám řekl. Ženy šly a utíkali od hrobu, protože na ně padla hrůza a úžas. Ale nikomu nic neřekli, neboť se báli. Tak, tady nikomu nic neřekli, protože se báli, končí Markovo evangelium. To, co se považuje za Markovo evangelium, ten jako úplně prapůvodní spis, rukopis, se říká, že Marek schválně skončil takhle provokativně. A o tom budu mluvit odpoledne. Teď je ale brzy ráno, právě svítá a ty samé ženy, které v pátek večer viděli, kam Ježíše pohřbívají, tak spěchají, aby mohli dokončit poslední pomazání Mesiáše. Šabat začal v pátek večer a skončil v sobotu večer. Takže v sobotu večer hádám, že hned vystřelili do obchodu, nakoupili drahé masti, nakoupili všechny to koření a věci, které jsou potřeba na pohřeb. Nekupovali plátna, protože viděli, že Josef tělo do plátna zabalil, ale ty voné masti a oleje jsou potřeba k tomu, aby na Blízkém východě, kde těla se rychle rozkládají, tak aby to přebylo ten zápach. Nakoupili voné masti a do hrobky vyráží hned za úsvitu. A takhle se můžeme podívat na šabat jako na překážku. Ježíš říkal, sobota byla pro člověka, ne člověk pro sobotu. Ale tady najednou ta sobota je jako takový balvan, že nejdřív se spěchá s pohřbem, aby se to stihlo, než začne šabat. A teď se zase čeká s druhým pohřbem nebo s pokračováním toho pohřbu, až šabat skončí. Je to degradováno na jakousi nucenou přestávku. Jenže žádný druhý pohřeb, žádné pokračování pohřebních rituálů se už nebude konat. Protože Ježíš není tam, kde ho hledají. Když ženy dorazily k hrobu, tak ke svému překvapení zjistili, že ten veliký kámen, který byl zábranou, která vlastně byla jakoby vstup do hrobky, byl odvalen. Ten kámen byl veliký, bylo jednodušší tu hrobku zavalit, než odvalit. Ten kámen byl kulatý. A byla tam taková drážka, která měla mírný stoupání, takže stačilo vytáhnout klínek a kámen se přivalil a zvládnul to jeden člověk, ale dalo obrovský úsilí otevřít ten hrob. A je vidět, že ty ženy měly
jako obrovskou touhu ještě prokázat poslední poctu Ježíšovi, ale zároveň to byla nějaká nekoordinovaná, nepřipravená akce. Neměli domluvený, nikdo silný s náma nejde, kdo ten kámen odvalí. Tušili, že něco proběhlo, že plátna nekupovali, že kupovali pouze voný masti. A spěchali ráno ke hrobu, prakticky vloupat se do hrobky Josefa z Arimatie, protože s ním asi taky nebyly domluvené. Protože jinak by on jim zařídil otevření. Vstupují dovnitř a zjišťují, že Ježíšovo tělo tam už není. Takže místo očekovaného, ne moc dobře naplánovaného pohřbu, najednou situace je úplně jiná a získává zvrat. Boží posel promluvá do beznadějné situace, promluvá do jejich zármutku a najednou se děje něco neskutečného. Ježíšovo tělo tam není, stal se zázrak, ale zázrak sám o sobě nestačí. Ten jde vždycky vyložit více způsoby. Vždycky je potřeba slovo zjevení, vždycky je potřeba boží poselství, to, že nějaký posel autoritativně vyloží. Tady to není náhoda. Vy jste nepřišli plakat na špatný hrob, jak může být další výklad zázraků. Ženy se spletly, šly do jiného hrobu, proto tam Ježíše nenašli. Nebo to tělo bylo ukradené, až už ukradli učedníci, nebo jich protivníci, nebo někdo jiný. Ale takhle to nebylo. Ten mladík tam je proto, aby jim potvrdil, že přišli plakat na správný hrob, ale důvod k pláči už tam není, protože Ježíš vstal z mrtvých. Podívejte si, tady je místo, kde ležel a už tady není, protože vstal z mrtvých. A tady tím Marek vysvětluje slovy toho posla, co se opravdu stalo. Tělo nezmizelo, Ježíš vstal z mrtvých. Trochu to připomíná ten vtip ze starých komedií, když někdo zaklepe a ozve se, tady nikdo není. Tak vlastně ta funkce toho mládence tam není jenom, aby řekl, tady opravdu nikdo není, on vstal z mrtvých, ale zároveň slouží jako potvrzení nějakých historických důkazů toho vzkříšení. Byl tady a vstal z mrtvých. Nespletli jste se, přišli jste na správný hrob. Opravdu jste měli pravdu, že byl mrtvý. To je vyznání víry. Ježíš zemřel, sestoupil do pekel, vstal z mrtvých. Už prostě není mrtvola a už prostě není v hrobě. A to slovo zjevení vysvětluje tu událost prázdného hrobu. Stal se zázrak a boží posel přišel vysvětlit, co se stalo. Boží čin se tak stává evangeliem, který je naservírováno ženám prakticky na stříbrném podnosu. Setkávají se s poslem v otevřené hrobce. A evangelium z úst toho anděla neskončí tím, že řekne, co se stalo s Ježíšem, ale pokračuje tím, co to znamená pro nás. Jděte a řekněte. Řekněte to učedníkům a řekněte to Petrovi. Mezi všemi, koho se toto evangelium bude týkat, jsou na prvním místě jmenovaní učedníci a zejména Petr. Není to ani tak proto, že oni by byli první mezi Ježíšovými následovníky, ale protože ten posel říká, ještě se jich to týká. To, že oni se rozutekli, Petr Ježíše zapřel a možná říkali, tak teď už je se mnou konec. Já jsem našel Mesiáše, zapřel jsem ho a teď už nemám žádnou naději. Ten posel říká, jděte a řekněte to zvláště Petrovi. I on má naději. Dokud dýchám, mám naději, protože trvá čas milosti. Týká se to ještě Petra, přestože se učeníci rozutekli a Petr zapíral až kokrhalou. Prázdný hrob a Ježíšovo vzkříšení je nadějí pro každého, kdo ještě dýchá. Ať už jsme ve svém životě pokazili cokoliv, tak pořád platí, jděte a řekněte to následovníkům a Davidovi a Elišce a Julce a Stevovi a Kelly a všem ostatním. Jděte za mnou, počkejte tam na mě. A teď je to zajímavé, jaká byla reakce žen. Nic neřekli, protože se báli. A tady tím veršem to Markovo evangelium končí. Původně podle nejstarších rukopisů, které se dochovaly tady, to je konec.
ponechává tak čtenáře a posluchače s otevřenými ústy a s otevřeným koncem. Jakoby ta slavná zvěst těch předchozích veršů zase dostala nafackováno od lidské malosti. Na druhou stranu je to mistrný vypravěčský trik, kdy mě to nechá nejenom s otevřenými ústy, ale zároveň mě to jaksi nadzvedne a vybídne k tomu, tak když oni nešli, tak půjdu já. A řeknu každému, že Ježíš vstal z mrtvých, protože i se mnou se setkal. Když nešli oni, tak půjdeme my. A přesto Ježíšovi následovníci, ať už to byli učedníci, kteří se rozutekli, nebo ženy, které ze strachu nic nikomu neřekly, můžeme se říct, tak to jsou lidi, to jsou muži, kteří se rozutečou, ženy, které nikomu nic neřeknou, tak jako ani jeden nemá návrh, ale přesto jsou to stavební kameny, ze kterých Ježíš staví svoji církev. A možná to je jeden z největších zázraků pro Marka, že tady to je ta církev, která nakonec, jakým způsobem Ježíš v ní je, jakým způsobem to poselství o jeho vzkříšení pořád předává a nese dál. A jakým způsobem Ježíš skrze ní pořád proměňuje svět. Společenství, které se dokáže sejít, které zaslechne Boží hlas a vydá se za Ježíšem po cestě, bude hlásat: Kristus vstal z mrtvých. Opravdu vstal z mrtvých. Amen.